Ty voko, já už nemůžu ověřit, že už to tak rychle uteklo, že už je vysvědčení. Jo, no, taky nechápu. Těšíš se? Jo, docela jo. Já taky. Tak jdeme si sednout. Jo. Stihla jsem to, dobrý. Kolik máme ještě času? Asi ještě 5 minut. Díky. Jsem tu včas? Jo, ještě 5 minut asi. Dobrý, v pořádku. Tak. Tak, dobrý den, žáci, posaďte se. Dobrý den. Takže už nám to hezky uteklo a máme tu vysvědčení. Některé vysvědčení je moc krásné, no a dvě jsou takové nic moc. Dobře. Tak, první si půjde pro vysvědčení Max. Tak, pojď Maxi. Na vysvědčení máš bohužel 9 dvojky, ale to se zlepšíš z češtiny a angličtiny. Tak, tady ho máš. Děkuju. Dobře, a přeji, aby jsi užil prázdniny. Děkuju vám taky. Další Lily. Bohužel, ty máš na vysvědčení 1 trojku a jinak samý jedničky. Trojku máš z češtiny, tak doufám, že si to příští rok zlepšíš. Tak, tady máš. Děkuji, paní učitelka. Tak, a doufám, že si příště to zlepšíš a teda přeju ti také pěkný prázdniny. Děkuji vám taky, paní učitelka. Jako další tu máme Jamese. Tak pojď. Ty máš také 2 dvojky a jedna je z češtiny a ta druhá z matiky. Tak doufám, že si to taky polepší. Jak vidím, čeština někomu nic moc nejde. Tak, tady to máš. Děkuju. A taky ti přeju hezké prázdniny. Vám taky, paní učitelka. A jako poslední tu máme Rebeku. Tak Rebeko, ty se nemusíš ani nic polepšovat, protože ty máš samé jedničky. A doufám, že ti to vydrží takhle aspoň do té 5. třídy. Děkuju. A přeju ti tedy také pěkné prázdniny. Děkuji, paní učitelko. Vám taky. Tak a přeju vám tedy krásné prázdniny, abyste si je užili a nashledanou tedy příští rok. Můžete si odcházet domů. Tak. Jo! Hurá, dneska jdem do akvaparku. Už se těším. Doufám, že mamka nebude naštvaná za tu trojku. Budu si to fakt muset opravit. Díky. Já jsem s mým vysvědčením spokojený. Doufám, že pojedeme taky někdy na to koupalku.